Jestli tě, kámo, nebaví život, tak se nemusíš hned předávkovat. Jsou jiný cesty, kámo. Nech si udělat nechty na náměstí Republiky. Kup si encyklopedii květin, ponoř se do floristiky, pošli si do žíly čederový hvězdičky z Burger Kingu, vyžihli si nejlepší košily, orbitky dej do ledvinky, na ledvinku odznak příslušné politické strany, na lepanský kébo, na Vítkové pivko, projdi se na Florence, kup si fotbalovou šálu, zajdi na film, nebo na koncert. Kámo, všichni ví, že je to na píču, a nebudeš to přece kazit těm, co to neví. Tak o tom nemluv. Běž a dej si ve Vršovicích opět a kávu. Nebo omrdej mámu.